Vítám vás na herním kanále Zartyas Games a u další epizody o hrách zdarma na Epic Game Store. V popisku videa opět najdete odkaz na stažení aplikace. Tento týden si pro nás nachystali pouze jednu hru, jedná se o Dungeons 3. Je to strategická hra, kde se stanete válcem svého podsvětí, svých posluhovačů, různých příšerek, těžíte suroviny, vytváříte si místnosti pro různý účely. A rozhodně je na co se těšit. Jsou tam i hrdinové a další věci. Za chvilku se dostaneme k samotné hře. Rozhodně potěšující je, že hra obsahuje české titulky. Z herních režimů si můžete vybrat kampaň, bitku, nebo hraní po internetu s kamarády nebo jinými hráči. A long, long time ago, the absolute evil had, in the famous predecessor to this game, subjugated the known world and defeated good. Now, in a world full of blackness and despair, it spent its days sipping cocktails from the skulls of its enemies and forging new plans over a grilled unicorn kebab. Když jsem viděl hru poprvé, tak jsem si říkal, to vypadá jak Warcraft 3, a ono možná tam něco i bude. Tady se zmocní temné elfky, náš první hrdina. Father would be very proud were he with us today. He would be overjoyed to see us give the young and the needy a place to live and thrive. That's no tak, holka, už se s nima nevykecávej a ukáž, co v tobě je. This orphanage and this orphanage and destroy it utterly and all of you with it. No vidíš to, a teď je na čem se ukázat, co v tobě je. Pořádný destruktivní kouzlo. I feel the power within me. It's over 9000. Vědní narážka na anime Dragon Ball. Ono ostatně tady ta hra je celá napichovaná různými narážkami na popkulturu, ať už se jedná o hry, filmy a tak dále. The dark elf raged through Twistrum's inexperienced guards. She thereby built up a tremendous inner energy, which she released into the world as a focus beam, while screaming Kamehameha! No a tady už se nacházíme v podzemí a můžeme zahájit první práce. Samozřejmě začneme vykopáváním zlata, za který si pak můžete vylepšovat místnosti, verbovat jednotky, dělat výzkum a další věci. Třeba krocení farmu. Nebo kasárny, aby měli vaše monstra, kde svoje čunky. Ale jak vidíte, nejprve co musíte udělat je vyhloubit tunely, ty zvětší na místnosti, pak už záleží na vás, co se tam postavíte. Navarujeme si ještě nějaké orky a můžeme se vrhnout do bitvy. A ta pravá zábava může začít. Takže dungeon spíš bráníte, než utočíte. To utočení to je spíš součástí kampaně. A první pozice nepřátel byla právě vyplněna. A získáme tady novou surovinu, která nám pomůže dál rozvíjet naše výzkumy. Ježiš. A hlavně nezmíte zapomenout na to taky nechat nějaké jednotky na obranu. Pokud vám zničí krystal, konec. Tak co tady ještě vyzkoumáme? They're gonna be child's play. Leave them to me. I mean, hold them back and let them hit you while I deal with them. Kampaň obsahuje zajímavé příběhové mise, která vám i zároveň pomohou naučit se základy hry. Existuje i možnost nejprve zkusit výcvik, kde se toho naučíte mnohem víc a víc detailněji. A kromě těchto dvou režimů máte možnost zahrát bitvu, kterou jsem zmiňoval na začátku videa. A tam už si nastavíte svoje preference, jak chcete hru hrát. Really
your deeds. Can you please just stop with the golem thing? We already had too many Lord of the Rings gags in the last two games. Aha, další narážka, to taková lapa na prsenu. Exactly. Just shut it, good me. Nepřátelé se pokouší o poslední zoufalý útok. A jak vidíte, jednotky mají nad sebou úrovně. To znamená, že v průběhu hry získávají vaše jednotky zkušenosti a tím pádem jsou i silnější. What the hell happened here? Apparently, not quite all of the good guys were defeated. The Dwarven King Grimli, an old drinking buddy of Thanos the Paladin, was just touring the country with his exorbitantly large army to ensure everything was in order. Thank God, the foresighted evil had provided for this contingency. The Dungeon Heart was charged with evilness and enough energy to act as a teleporter. For Talia, of course. Ooh, good. Then all the best, brave warriors, and stop them! Right! I'm out of here! With a plop, Talia dissipated and disappeared to a faraway and safe place. The rest of the sacrificing evil's creatures looked astonished as their general fled, but only for a moment, as they already found themselves facing an unpleasant army of good. This is the work of that damn pointy-eared witch. Haha, takže nám hrdinka utekla z bitvy. To je pro tohle video všechno, já se budu těšit na další video o hrách zdarma na Epic Game Store. Děkuji vám za shlednutí a budu vám vděčný za like a odběr mého kanálu. Mějte se.